Takže čau, tohleto video je věnováno pro internetovou stránku Shaq.cz a můžeš se podívat na jejich skvělé čepice, například tuhletu Boston, skvělá, takže díky za tuhletu čepici a tohleto video je pro vás. Takže lidi, kteří se tyhle čepice líbí a mají zájem takové čepice, mají tam skvělé čepice, takže hledej www.shaq.cz. Yeah. Klasický pravidlo funguje tak, že to, co závidíš, pak nechceš a naopak. Chtěl by si všechny holky na bomak, stejně by si pak z nich nebyl pav, ale spíš psychopat. Lidi jsou tupí, závist patří těm, kterým se daří. S poctivostí dojdeš tam, kde číhá pistr dveří. Závist je komplex, pár osob dobře znám, co díky neschopnosti rozbíjejí životy jako porcelán. Co oči nevidí, srdce nebolí. A když srdce bolí, oči vidí, takže závidí. Ty krávo, máš bávo? To rád vidím. A další den najdeš v barově holaku na klíčích. Ďábel nosí Pradu, rapper nosí bradu nahoru. Jay-Z má 99 problémů, soused za z důvodu. Proč mít to, co ty ve snech, žij svůj život neser. Nakonec máme doopravdy to, co nechcem. Ten, co jede automaty, závidí tomu, co vlastní bankomaty. Ten, co má Felici, závidí těm z Maseraty. Ten, co bydlí v paneláku, rád by vlastnil 4 chaty. Jestli chceš klidu žít, tak nezávidíš. Čech závidí, že non-stop je teď vlastní Vietnamec. Ten, co moc přemýšlí, rád by jednal bez hlavě. Ten, co